A já už zdravím vás Painlp u prvního dílu našeho let's play. Vidíte, jak je tady dole, že je tu 1, 4, 5. Budeme hrát normální. Začneme první díl. A tady jsme, takže byl jsem v tady té vesnice a tento díl bude kratší o něco. Tady toto, jestli se divíte, co to je, že tu se krouží vesničan v nějakém vozíku, tak dívejte. Ten vozík tam pojede. Vozík jede a on dojede do takové budovy malinké, tam to je cobblestoneové, spadne dolů. A jak spadne dolů, tak se jako kdyby chytí vesničan, že? Ježiš, tady, jo, to mám jeden byl. Tak. Takhle se to asi nějak chytám vesničany. Chci, aby jsem narodil další a další, aby byli tam. A protože tady to budu přebe budovat, takže aby mi to nezavázali. A potom, až mě nebudou zavázat, tak to udělám zase na té straně. Vždycky tam dávám. 2 jsem tam teďka dal, jinak jsem tam dával 1. A druhý díl budeme představit tady toto celé. Jestli nevíte, co to je, tak to bude celá takhle zeď okolo vesničky. A to bude jako kdyby je chránit, ty NPCčany, že? Takže je to nějak prostě chrání. Jestli se díváte na videa Minecraft, Kogoman TV a tě na všechny videa, to je jedno na jaké z Minecraftu, tak víte, že mají jinde domek, že nemají tady v té vesnici, kde já. A co ty? A jinak to, no. Tady se myslím vypaluje, teď nevím, no, pečený brambor. Tak, jinak tu hraju skoro každý den. A jo, dívej, vidíte písíčatka, tak já dám. Běž. Běž, no, jsem zabil, co jsem byl mít. To nevadí, no. Tady pozbíráme vrtmičky, se tam zasadíme. Tak. Kde chcete vědět, kde se dávají mrkve? Počkejte chvíli. Tak jsem tu. Jen si rozstavím počítač, protože vždycky, když někdy odejdu a nehraju, tak jsem to aguje. Tak. Jinak toto bude asi prvního dílu všechno. Druhý díl budeme stavět toho ráz, jak jsem říkal. A tento díl se bude, no, spíš tady je a zítra ještě budeme se koukat tady všude po světě. Chtěl bych se kouknout tam tím směrem, co to tam je, třeba v džungli, tak. To je asi vše.
Já se s vámi loučím a jestli se vám toto video líbilo, tak dávejte lajky, jestli ne, tak palce dolů nebo palec nahoru a můžete napsat i něco do komentáře a to je asi vše. Ahoj.